Tenhle obrovský dvoučepelový zavírák je dílem firmy Airfryder. Jak jinak, protože je málo jiných firm, které tyhle ty velké nože dělají. V minulosti se našli Marbos, tuším, kdysi něco takového dělal, ale už asi ne. Momentálně je můžete koupit asi opravdu jenom od Airfryderu nebo od nějakého Frostu, nějaký no name. Máme tady clip point čepel, máme tady drop point čepel. Zvláštním prvkem je ten zdvojený nehetník. Jsou tady vlastně dva nehetníky. Jde to hůř tím zadním. On ten nůž má velice příjemný tvrdý chod, taky nulový vůle. Lepší, větší páku a použít ten nehetník blíž ke špičce. Má i velice pěkný střenky. Black Cherry Bone. Černá třešeň. Kost. Měla by to být pravá kost. Dílka hodně přes 5 palců, myslím 5,5. No zvlášť s tou clip point čepelí. Vypadá majestátní. Tady je. Popis, na čepeli je popis toho, co je na střenkách. Trošku ironie. Ale je to řada, která se tak jmenuje, pravděpodobně. V ní lze nalézt více modelů. Čepele jsou v tomhle případě nerezové.